Mirek AI je aplikace, která zaznamenává rozhovor mezi pacientem a lékařem a vytváří strukturovaný záznam z tohohle rozhovoru a nějakou strukturovanou zdravotní dokumentaci. Fungování je úplně jednoduché. Pacient přijde do ordinace za lékařem, lékař si otevře aplikaci Mirek AI, spustí nahrávání a pak už může všechno pustit z hlavy, může si s pacientem klidně povídat, zjišťovat jeho stav, zjišťovat jeho diagnózu. Mirek všemu poslouchá celý ten rozhovor mezi pacientem a lékařem a na výstupu dokáže rozpoznat rozdíly mezi lékařskou terminologií a běžným rozhovorem a na základě téhleté nahrávky nakonec vygeneruje zdravotní dokumentaci, která je strukturovaná podle toho, jak jsou lékaři a sestry zvyklé. Život předtím, než jsme používali službu Mirek AI, vypadal tak, že jsme pacienta vyšetřili a poté jsme museli psát dlouhou ambulantní zprávu. Teď se službou Mirek AI to vyšetření nahráváme a Mirek AI generuje ambulantní zprávu automaticky, takže nám to urychluje pracovní proces. Důvodem, proč jsme se pustili do vytváření Mirka, je ten, že v českém zdravotnictví více než polovina času lékaře je spálena na administrativě. Téměř 2/3 lékařů říkají, že jsou téměř vyhoření z toho, že se musí věnovat administrativě místo toho, aby se věnovali tomu, kvůli čemu studovali, a to je léčení toho pacienta. A tak jsme se snažili najít řešení, které lékaře zbaví té nutné administrativy a dá jim znovu čas na to, co je důležité, tomu, čemu se chtějí věnovat, a to je léčení těch pacientů. Mirka AI používáme na počítači na vyšetřovně, tam si službu zapneme jedním klikem a Mirek běží. Také můžeme používat Mirka na mobilním telefonu a tak je to uživatelsky dost jednoduché. Všechno, co namluvíme do telefonu, je propojené s webovou aplikací a obráceně. Příklad použití jsou velké fakultní nemocnice, například fakultní nemocnice Bulovka, konkrétně urgentní příjem, na kterém sedíme. A velkou výzvou je to prostředí, ve kterém tady fungují. Na rozdíl od běžné návštěvy pacienta u lékaře v ambulanci je to tady velice rychlé. Na zhodnocení stavu pacienta je velice krátký čas a musí se tady zvládnout mnohem víc věcí než v běžné ambulanci. Největší výzva u Mirka je určitě to, s čím se setkáváme během všech řešení, to znamená nemocnice nebo lékaři běží v nějaké rutině, jsou zaběhlí a není čas v tom nátlaku nebo v té časové tísni, které mají, protože věnují se té administrativě, věnují se léčení pacientů, hledat ty nová řešení. To znamená hledat, co by mohli zlepšit a přijít a trochu změnit to workflow, v kterém pracují a dát si prostor na to, aby hledali a zkoumali a zkoušeli ty inovativní myšlenky, je přesně ta největší výzva. Přijít někam a vysvětlit jim, pojďte to teď zkusit, určitě vám to ušetří čas a budete s tím spokojení. Určitě nás v budoucnu v rozvoji Mirka čekají nová témata. Ty témata sbíráme přímo s těma lékařema v praxi, ozývají se ohledně toho, co jim tam chybí. To znamená, v budoucnu chceme rozvíjet a více zapracovat do Mirka a nějakého toho přepisu práci s historií pacienta a celá medikace a všechny alergie a celý zdravotní stav pacienta v historii. Máme tam v roadmapě přidané požadavky na přidání MKN číselníků, to znamená nějaké kódování diagnóz, aby to bylo přesnější, napojení na nějaké seznamy léků, zase aby Mirek lépe rozuměl terminologii těch lékařů v praxi. Největší radost na projektu asi přinesla konference, kde jsme se setkali s velmi příjemnou odozvou od lékařů, ať už tady z nemocnice, ale i na té konferenci byl velký ohlas, že tohleto řešení určitě dává smysl a byli tam i lidi z ministerstva, kteří ocenili to, že se snažíme opravdu ušetřit státu peníze a dát do toho systému nějakou inovaci, která dává smysl.